Secrets in this life that I can't hide. Well, somewhere in this darkness there's a light that I can't find. Well, maybe it's too far away, yeah. Or maybe I'm just blind. 12. února 2010. Maybe I'm just blind. Pijeme čistou vodku, ta nezmrzne. Co? Jsem rád. So hold me when I'm here, love me when I'm wrong, hold me when I'm scared, and love me when I'm gone. Everything I am and everything in me wants to be the one you wanted me to be. I'll never let you down, even if I could. I'd give up everything, if only for your good. So hold me when I'm here, love me when I'm wrong, you know me when I'm scared, you won't always be there. So love me when I'm gone. Dobrý. Love me when I'm gone. When your education X-ray cannot see under my skin, I won't tell you a damn thing. 18:31. Jo, budu udělat záběry, jak to vidíš? Dobře. Jo? Je něco pod nulou. No já bych řekl, že bude tak minus 80. Minus 80, jo, říká. ale máš chybu. Tahle noc bude stát určitě za to. To jo, vidíte, Jiřík detail na Jiříka. Udělám si trošku Říká, že Jiřík je spokojený. Udělám si trošku pohodličku. Chod se do minus 40. A za chvíličku budu dělat piknik, udělám borovicový čaj. A nějakou zvěřinu, pokud náhodou bude, tak... Takže my jdeme se pát vedle tady. Kolemán družstvo. Kolemán družstvo. Nazdar. Nazdar, Peťo. Já vím všechny zdechliny u počítače. Aleše a Okurkín. A Pepíka na Vsetín, zdravím, ano. Ahoj, příští rok s náma. Ano. Zde vidíme vysílač, který je aktivní. No a zde vidíme přijímač. No a můžeme říct, že teda je to všechno OK. Jo, ten přijímač. Venku je teplo. Zde vidíme přijímač. Momentálně se zahřívá, takže to je klesa na 2,2 stupně. Zatím nad nulou samozřejmě to vyhřáté, bo jsem to měl celou dobu v trenkách. No a tak. Tady si připravuju specialitu. Dá se to půl hodiny dusit, pak jedně zapec v troubě, což nebude vůbec problém. Tak Peťa teda ochutnává Jirkou uvařený čaj. Jirko, co to máme za čaj? Je to smrkový čaj, má obrovský obsah vitaminu C, minerálu a je taky velmi chutný. Ano, Slyšeli jste dokonalý Jirkův proslov. No a můžu teda i já, jako hlavní kameraman, říct, že je prostě lahodný a výtečný. Máme Peťu, zakumlaného. Venku nějakých minus 7 stupňů. Je půlnoc a já si jdu kouknout na Jirku, jestli žije. Začíná se mu trošku kupit sníh na přístřežku.
Já ti ho setřepu, Jirko. Nazdar Jiří, jak to jde? No já vím, no co mám dělat? Ano, a tam vidíme vzadu Jiřího. To je Jiří. Ahoj, ahoj, ahoj. Takže přejeme dobré ráno. Venku je minus 8,2. Ve stanu je vlhkost 90 stupňů. Teda Jiřímu přejeme a teplota dobré ráno. Dobré ráno. Zdravíme ze stanu a jdeme natočit, zkontrolovat Jirku, jestli žije. Ozývají se nějaké zvuky, nevím, jestli jste medvěd nebo jestli Jirka. No a dáváme si teplej čaj, teda. No a tady vidíte borůvky před stanem. No a tohle nějak to vypadá po ránu pod Lisou horou. Dobré ráno, pánové. Trošku uděláme rozcvičky. Dobré ránko. A další panáček nahoře. Nazdar. A je teplíčko. Zdravím všechny známé. Už to točí. I neznámé duše. A zdravím hlavně Klárku. Klárko, ten teplý čaj. Na ty fotky jsem myslel ještě tuto zimu. Takže jdu si tady si nahoru, nečekáš nahoře. To jsem já v těch brýlích. Jarek. Tak co, Jiří? Ahoj, teplo vypadá jinak, ale pojďme, to stihneme. Modrý blesk. A Evo 2 dneska. Ano, Peťa už jede, Evio 2. Evo 2. Pozor! Já nemůžu, vole, to bude břichák Markéta, vole. Vole, nevidím nic. Vidíme Evo 2. Peťo, řekni něco. Bude to zítra v reportu. Jaroslav Vrklický.